kombinovaný provoz výroby čokoládových pralinek a gelata, nebo italské zmrzliny. Když jsme na začátku poptávali firmu, která by nám vyšla vstříc, co se týká vzduchotechniky, tak jsme tam měli dva požadavky a to bylo na teplotu a vlhkost. Jsme potřebovali vlastně pro práci s čokoládou, hlavně při jakoby barvení kakovým máslem, je potřeba konstantní teploty mezi 18 a maximálně 20 stupně. Nesmí to kolísat, nesmí to jít třeba na 22 stupňů, protože v tu chvíli nemůžeme pracovat. Páry z toho stříkání se potom uvolňují do celého prostředí a my potřebujeme to tam mít čistý, takže bez těch pár, takže jsme potřebovali udělat vlastně speciální takovou odtahovací místnost nebo jakoby box, který jsme právě s Atrou vyvíjeli tak, aby to bylo přesně podle našich požadavků. Myslím si, že se to povedlo.